Ježíš, tudy vyleď. No tak si blbá nebo co? Ona snad nevidí, že to je sklo. Ale proč? Mouchy, ale i vosy, včely a další hmyz. Místo, aby odletěli otevřeným oknem, tak lezou po skle a snaží se ho prorazit. No, oni se orientují především podle světla, takže přesto skrz to okno vidí, že tam svítí světlo, tak se snaží jít za světlem a nenapadne, že někde bokem by byla škvíra, kterou by měli prolíst místo toho. Zatímco my vidíme tady sklo a tady díru, hmyz ne. Oni ten zrak nemají zas tak dobrý. Oni vlastně používají složené oči, které jsou složené ze spousty malých oček, kterým vlastně každý z nich vnímá, jestli tam z té strany jde nebo nejde světlo. To úhlové rozlišení mají poměrně špatné. Mezi hmyzem se říká, že třeba nejlepší zrak mají vášky, které se řídí opticky a loví podle zraku. Ale pořád to je třeba nějakých 300 tisíc omatidí, což sice takhle na první pohled zní, že je to vlastně strašně moc očí, ale když si to vezmeme, tak to je vlastně 0,3 megapixelů, to já nevím, tady ten telefon má víc. Takže vlastně to, co oni vnímají, je spíš jako ze které strany jde světlo, než by tím přímo viděli nějaké tvary a dokázali se takhle dobře zorientovat. Však dřív to ani nepotřebovali. My se začalo létat před nějakými 400 miliony lety a dřív to fungovalo tak, že odkud jde světlo, tam se dá letět. Takže nebyl důvod hledat jiné způsoby, jak najít volný prostor, kam letět. Ovšem od 16. století začala existovat první otvíravá okna s čirým sklem. A nastal problém. Jsou triky, jak třeba tu mouchu nějak nasměrovat do té štěrbiny? Tak chytit jí a vyhodit. Chytit jí. Jasně, v pohodě. To za tmy je jednodušší se hmyzu zbavit, respektive ho dostat tam, kam potřebujeme. Třeba z ložnice na chodbu. No, rozhodně třeba, když je noc a zhasnete a rozsvítíte ve vedlejší místnosti, tak je to spíš natáhne na to světlo. Ostatně to i často můžete vidět, že když rozsvítíte doma světlo, tak vám opravdu naletují na to světlo a naráží do toho světla. Prostě snaží se jít za tím světlem, protože to jsou od jak živa zvyklí, že to je ta metoda, jak najít volný prostor, kam se dále. A proč mouchy se dají zrovna na sladké pečivo a libují si v exkrementech? Můžou nás pak nějak nakazit? A jak dlouho žijí? Vy, kteří podporujete tento kanál na Hero Hero, za což vám moc děkuju, se to tam dozvíte v bonusových materiálech k tomuto videu. Mějte se krásně a bzzz!